Tak blíží se nám 18. A já to asi pomalu už chystám, aby nás viděli živě. Tak, zdá se, že už teda 18. hodina odbyla, tím pádem já můžu všechny pozdravit u mého dílu Svobodné poradny a my v tuhle chvíli se pokusíme pomoci o rovině pedagogicko-psychologické, respektive ne my, ale odbornice, která k tomu má co říci mnohem více než já, a je to teda paní doktorka Galina Jarolímková, ředitelka pedagogicko-psychologické poradny pro Prahu 1, 2 a 4. Řekl jsem to správně? Děkuji moc za přivítání, uvedení, řekl jste to naprosto dobře. Ještě bych uvedla, že jsem psycholog, to je důležitější, než že jsem ta ředitelka. Tak a já jsem teda velice rád, že jste zavítala mezi nás. My se budeme bavit nejenom o tom, co už jsme avizovali, to znamená, zodpovíme nejenom otázky, o kterých jsme dávali i dopředu vědět, ale dáme prostor i těm, kteří se k nám připojili. Pokud sledujete na Facebooku, tak vidíte určitě i odkaz, kterým se můžete připojit, a potom v rámci teda našeho vysílání bude prostor i pro vaše nějaké konkrétnější dotazy. Nicméně tu debatu začneme tím, co jsme si už dopředu tak nějak deklarovali. Ta současná situace je trošičku složitější a bez pochyby to vyvolává možná i větší zájem o vaše rady, a vy jste zmínila i vlastně ty nejčastější dotazy, které v tuhletu chvíli jsou neúplně tak obvyklé, ale opakují se tam i ty otázky, které padají každý školní rok. Takže možná třeba na úvod taková praktická záležitost, co se týče všech těch zápisů na všech úrovních škol. Probíhá to klasicky, nebo je to nějakým způsobem limitované, posunuté, možná věc, na kterou ne úplně každý, kdo nemá dítě, přemýšlí, ale ať si ty otázky projdeme. Tak určitě v tuto chvíli už se ví, že na 99% budou zápisy do škol formou distanční, opět bez dětí, jako to bylo v loňském roce, což máme z toho trošičku obavy jako pracovníci pedagogicko-psychologických poraden. Uvědomuje, nebo nemají srovnání s ostatními dětmi, jak na to jejich dítě je. Je důležitá v tuto chvíli velká spolupráce s mateřskou školou, kam to dítě dochází, a nechat se poradit od paní doktorky, od paní učitelky, jakým způsobem to dítě funguje třeba v kolektivu, jestli je víc hravé, nebo na tom koncentrací pozornosti a podobně. Vlastně my jsme malinko na to byli připraveni už z loňského roku, a vzhledem k tomu, že jsme nemohli testovat děti screeningově plošně po školkách jako depistačně, tak už od ledna si děti, jejichž rodiče zvažují odkladní docházky nebo předčasný nástup těch dětí, je taky poslední dobou hodně. Zveme do poradny na individuální konzultace a vyšetření, a tam je právě pro nás strašně důležitý i ten názor té školky, pediatra, logopeda a podobně. Takže dítě, které třeba má zprávu z logopedie, z neurologie, že třeba neposedne, jsou tam náznaky nějakých poruch chování, koncentrace, pozornosti a podobně, logopedické vady, že je tam ještě patlavost nějaká, neumí se dítě pořádně vyjádřit, tak my to podpoříme. K odkladu školní docházky vlastně je potřeba vyjádření školního poradenského zařízení, což jsou pedagogicko-psychologické poradny a speciální pedagogická centra, a buď pediatr nebo klinický logoped. Nemůže si rodič svévolně rozhodnout o tom, jestli dítě půjde do školy nebo ne. My rozhodně nejsme zastánci plošných odkladů, protože pro mnohé děti je to i nevhodné, protože by se třeba i ve škole potom roce nudili. A snažíme se právě rodičům ukázat všechny ty potenciály těch dětí, proč ano do školy. Samozřejmě pokud jsou tam jakékoliv nuance k tomu, že dítě do školy je nezralé, tak se k tomu přikloníme také. Ale u spousty dětí ten odklad, jenom samotný odklad nic neznamená. S tím dítětem je potřeba opravdu pracovat, rozvíjet percepce, grafomotoriku a podobně. A to se dá i v tuto chvíli, tím, že máme březen a dítě jde až za půl roku do školy, krásným způsobem nacvičit. Takže to je takový jako základ toho odkladu školní docházky, který je. Vlastně odklad školní docházky se týká všech dětí,
kterým, nebo nastoupit do školy by měly všechny děti, kterým do 31.8. letošního roku bude 6 let. Pokud někdo se narodil třeba 1. září a až 1. září by měl, mu bude 6, tak už je to dítě podzimní pro nás a je to předškoláček, než školní dítě. Samozřejmě mohou být děti, které jsou 1. až 10. září, třeba i listopadové, velmi šikovné, a tam už se bavíme o předčasném nástupu do školy. Takže tam to vyjádření poradny je také důležité a záleží na řediteli školy v tuto chvíli, jestli ve škole ve třídě místo má nebo nemá. Možná se ještě zeptám u tohoto témata, ani mě nenapadlo, že by třeba mohl být větší zájem o jakýsi odklad. Je to třeba tak, že teď ty rodiče jsou ostýchavější, jestli ty děti pustit v září do školy, protože třeba úplně neví 100%, jaký bude režim a možná by jim víc vyhovovalo, kdyby pokračovali v rámci mateřské školy a třeba za rok předpokládají, že už ta distanční výuka vůbec nebude, že se vyřeší tyhle problémy. Je o to větší zájem ze strany rodičů? V tuto chvíli nezaznamenáváme, ale budu se bavit o své poradně, nebo konzultovala jsem to i s některými kolegyněmi z pražských poraden, takže celkově v Praze nezaznamenáváme nějaký enormně větší zájem o ty odklady. Spíš o co je větší zájem, tak je domácí vzdělávání individuální. A to je taky, jo, že rodiče už předpokládají, že to dítě by ani nenastoupilo do školy a rádi by zvážili domácí vzdělávání. Tam je to taky podmíněno několika věcmi, že kdo se o to dítě musí škole doložit, vlastně kdo to dítě bude vzdělávat, jestli rodič nebo nějaký vyučující, který se mu bude individuálně doma vzdělávat. A opět, tuto chvíli je potřeba vyjádření poradny, ale i když je to vyjádření negativní, jakože s tím třeba nesouhlasíme, stejně na rozhodnutí je ředitele školy, jakým způsobem on to zajistí, protože na to domácí vzdělávání je vázáno samozřejmě jsou nějaké zkoušky, které dítě musí chodit na přezkoušení do školy a záleží v tuto chvíli na řediteli té základní školy, jestli to povolí nebo nepovolí. Zeptám se možná, když jste narazila na to domácí vzdělávání, je to tak, že by vlastně v tuhle tu chvíli bylo třeba vícero i škol ochotných při tom spolupracovat, protože jestli mám správné informace, ne v každé škole jde udělat zápis, pokud chce rodič mít dítě na domácím vzdělávání. Tak třeba v rámci toho území, pod které spadá vaše pedagogicko-psychologická poradna, jsou i ředitelé třeba pro tuhle tu variantu otevřenější v rámci těch škol? Jsou někteří, akor v tuto chvíli, v té pandemické situaci, jsou k tomu otevřený, ale zase záleží na tom, jaké to dítě je, jakým způsobem se prezentuje, jakým způsobem rodiče doloží to, že to dítě budou vzdělávat, jo? Protože tam jsou nějaké legislativní podmínky pro to vzdělávání. Ale určitě musím říct, že neznám ředitele, že by se úplně jako tvářili, že ne v tuto chvíli. A některé samozřejmě rodiče i chápu úplně vzhledem k onemocnění, žijou v širších rodinách s babičkama, prababičkama, bojí se ze zdravotních důvodů z různých, takže tam samozřejmě, pokud se tohleto doloží, tak my nemáme námitek proti tomu rodičům vyhovět, ale zase záleží na tom řediteli té školy. Možná, než se ještě přesuneme k těm skutečně velice současným otázkám, otázka volby střední školy, možná i vysoké školy, i to je něco, s čím jste se jistě setkávala v těch předchozích letech. Liší se třeba přístup k těmto otázkám té současné době od žáků, studentů, se kterými se setkáváte? Já primárně vlastně celou svou poradenskou kariéru se věnuji primárně středoškolákům, těm dospělejším dětem, no větším dětem. A každoročně vlastně ve třetím ročníku gymnázií, vlastně ty testy k té volbě povolání dělají na gymnáziích nebo na liceích, protože ta profilace prostě tam je širší. Takže se nám podařilo na některých školách udělat, ještě když to šlo na podzim, nebo ještě v prosinci, skupinová vyšetření, protože ono to jedno vyšetření k volbě povolání trvá 4 až 5 hodin, včetně v závěrečné konzultace, protože to není složeno z jedné testové baterie nebo z jednoho testu. Je to test struktury intelektu, který ukazuje třeba rozložení toho intelektu v určitých oblastech, jako verbálně, pojmový, matematický, logiky, paměti a podobně. Já tam dávám osobnostní dotazníky různé, dotazníky studijních stylů, dotazníky zaměření, takový jako co to dítě baví, nebaví, a hodně si s těmi dětmi povídám vlastně o jejich zájmech, nasměrování a jakou mají vůbec představu o těch vysokých školách. Takže nám se podařilo, mně se podařilo valnou většinu dětí ještě
my šetřit skupinově a individuálně potom konzultujeme ty výsledky. Takže dalo se to teďka v tuto chvíli, protože nemůžeme jako do škol a děti můžou k nám jenom individuálně do těch poraden chodit, takže vyšetřujeme individuálně i volby povolání. Ten zájem je enormní, protože vlastně v letošním roce nejsou žádné dny, jsou jenom online neotevřený dveří, jak na středních, tak na vysokých školách. Je to trošku komplikované, přišlo se vlastně i o osobní návštěvu, taky si znáte, nebo posluchači, jestli znají výstavu v Praze, Schola Pragensis, což je famózní projekt magistrátu hlavního města Prahy, právě taková prezentace střední škol celé Prahy, tak ta letos byla taky online, povedla se na výbornou, ale pořád ten osobní kontakt je osobní kontakt. Vysoké školy také dny otevřených dveří dělají online. Úplně se zrušila výstava Gaudeamus, která je letos to bylo všechno takové technologické, v tom technologickém prostředí virtuální, takže to není samozřejmě úplně to, co by jsme si my představovali a ty děti taky, takže se snažíme jim věnovat aspoň individuálně. Posuneme se možná ještě teda k těm skutečně středoškolským studentům. Jedna z těch otázek, kterou jste zmiňovala, je, že právě středoškolští... Jak se to seká? Tak snad to bude trošku lepší. Já vás vidím dobře, tak snad to byl jenom nějaký chvilkový výkyv. Posuneme se k těm studentům na středních školách. Co se týče středoškoláků, tam přeci jenom ti studenti už mají nějaký věk, jsou zvyklí se obsloužit, možná i distanční výuka se jim daří lépe zvládat než těm menším dětem, ale jedna z těch otázek, která je problematická, je to, že pokud teda studenti nemají nějaký klasický kontakt s kamarády, začínají i ztrácet motivaci, zvlášť třeba pokud nejsou v tom maturitním ročníku a jakýsi vrchol toho studia je ne úplně v dohledné době. Tak co radíte třeba těm studentům, kteří se na vás obrací právě s tímto problémem? Vlastně v poslední době se na nás obrací velká část právě středoškoláků s tímto problémem, že už ztrácí. Intervenci poskytnout, najít takový ty pozbuzující momenty, co je ještě drží nad vodou, co jim pomáhá. A snažíme se jim v tomhletom... Zdá se mi, že nám paní Jarolímková vypadla. Tak já možná do té doby, než se podaří s paní Jarolímkovou spojit znovu, tak ještě zmíním ty otázky, které tady máme přichystané. A to jsou teda otázky směřující k úzkostem, právě problematická současná. Tak. Nějak mi to... No, tak se omlouvám. Tak snad už to bude teďka lepší. Slyšíme se? Na chviličku jste nám vypadla při odpovědi na tu otázku týkající se středoškoláků, ale tak ještě. Za chviličku jste byla zpět, takže... Tak jestli možná navážete na tu odpověď, kdy jste právě říkala, jaké jsou ty problémy, co se týče udržení motivace pro středoškolské studenty. Máme tu výhodu, že vlastně s nima můžeme pracovat jednotlivě, takže si je do té poradny pozveme, probereme všechny takové ty strategie učení, takové ty podklady, co je ještě drží nad vodou, co jim pomáhá. Snažíme se nějaké režimové věci s nimi zařadit, domluvit se třeba i se školou, aby na některé hodiny, které třeba ty děti
nemohu absolvovat, protože mám třeba já sama klienta, který už je úplně alergický, když vidí to světýlko, který mu na té obrazovce svítí a prostě tam vůbec si z toho nic nepamatuje. Takže jsem hovořila s vyučujícími, s výchovnou poradkyní, s paní zástupkyní na škole, abychom našli nějakou podporu a ty vyučující jsou velmi solidní, bych řekla, na neřeknu, že všichni, samozřejmě je to všechno, je to o lidech, ale snaží se těm dětem nějakým způsobem pomoci, třeba i po těch online hodinách, třeba jim dát práci, aby nebyli připojeni a můžou i to individuálně donést. Tím, že děti mohou do škol docházet jeden na jednoho zase, takže některým dětem třeba vyhovuje, že do té školy mohou dojít a to bychom se dneska fakt divili, jak si děti uvědomují to, tu velkou sílu toho, že do té školy můžou dojít, že to je nějaká změna, že odejdou z toho pokojíčku, dojdou do té školy. A hrozně i to jim hrozně pomáhá, že do toho známého jistého prostředí, které třeba 3-4 roky předtím úplně nesnášeli, protože neznám dítě, které by zas chodilo úplně nadšeně před pandemickou situací každý den do školy. A i to je prostě známka toho, že nějaký posun u těch dětí je, že si toho začínají vážit, že se ptají těch učitelů třeba i na pocity svoje. A musím říct, že máme spoustu učitelů, kteří v některých situacích i nahrazují v tu chvíli rodiče, že se jim děti třeba svěřují právě s těmi svými osobními problémy, protože ty rodiče třeba přišli o práci, zažili nějaké úmrtí, je tam nějaká trýznivá situace. Takže to je zase výhoda toho, že ty školy mohou fungovat pro ty děti třeba individuálně. Velký zápřah, teda v tuto chvíli mají i školní psychologové, kteří v těch školách sedí a dělají tu podporu taky. Takže já bych byla hrozně ráda za to, kdyby mohli začít už konečně pracovat i spousta jiných psychoterapeutů i mimo rámec školství a zdravotnictví, kteří v tuto chvíli můžou zase jenom pracovat online a prostě ten online virtuální svět už je to všechno za hranou, už to prostě přestáváme všichni dávat, protože potřebujeme ten fyzický sociální kontakt. No, takže s těmi dětmi je potřeba mluvit a hledat prostě nějaké poslední střípky toho pozitiva, na čem to postavit, aby ty děti pracovaly i ve souvislosti třeba v rámci rodiny i v rámci té školy. Děkuji. Já možná ještě chvilku zůstanu u těch středních škol, ale pak bychom se postupně začali třeba dostávat k tomu, co už jste zmínila, že se studenti, žáci dostávají do častějšího kontaktu se smrtí. Možná ne vždycky se to daří odkomunikovat, tak jakým způsobem v tom třeba je schopná sehrát roli ať už škola, nebo to, že se o tom mohou přirozeně bavit s kamarády, ale zůstal bych ještě předtím, než se k tomu dostaneme, u středních škol a to u té části, kdy vy jste právě říkala, že do nějakých škol je možnost chodit taky vlastně jeden na jednoho, nějaké konzultace, střetávání se školním psychologem. Jak moc se liší to, jak k tomu přistupuje každá jednotlivá škola? Je to tak, že prostě někomu se v tomhletom současném stavu podařilo najít takový režim, že ty žáci mají v podstatě velice, velice srovnatelný servis, byť třeba jenom pocitově, na rozdíl od nějaké jiné školy. A teď nemusíte jmenovat, spíš jde o to, jak různorodě mohou být rozevřené ty nůžky podle toho, jak šikovní jsou, jak se s tím poradí ty různé školy. Samozřejmě ty nůžky jsou strašně široké. Všechno je to o lidech, o tom, jak ty učitelé, hlavně primární ty výchovní poradci, metodice prevence, školní psychologové jsou v té oblasti zdatný a jak jsou ochotní pro ty děti něco udělat. Máme výchovné poradce, kteří to mají vlastně opravdu bohužel jenom ze své funkce, že si udělají čárku a řeší se tam prostě nějaké přihlášky na vysokou školu a podobně. Máme na školách ale většinu výchovních poradců a když budu mluvit o oblasti Prahy 1, 2, 4, tak my s nima za ta léta, co pracuju v poradně, tak máme navázané kontakty a snažíme se je udržovat ještě před pandemickou situací v rámci nějakých vzdělávacích kurzů. Jsme s nimi v úzkém kontaktu, poskytujeme supervize a podobně, takže my se s nimi velmi dobře osobně známe a můžou se i na nás navázat i my na ně. Jo, takže máme s nimi velmi dobré zkušenosti a jsou, řekla bych, že z 99% si troufnu říct, že jsou to lidi na svém místě, kteří tam jsou pro ty děti a poskytujeme jim třeba i nějaké kontakty na odborné pracoviště,
kam se mohou oni nasměrovat nebo kam můžou nasměrovat ty děti v případě nějakých obtíží. Ať jsou to třeba právě otázky úmrtí v rodině, zdravotních obtíží, zvyšujících se nějakých obtíží, depresí. Jo, děti máme v strašných úzkostlivých stavech v tuto chvíli. Výrazně stoupl podíl sebepoškozování, bohužel, poruch příjmu potravy. Takže všichni ty výchovní poradci naši mají od nás vytvořen takovou databázi, kam se třeba na ně obracet. V případě, že neví, tak volají vždycky spádovému pedagogovi nebo psychologovi k nám do poradny a my jim ty kontakty zase předáme. Vlastně vzhledem k tomu, jaká nastala situace, my jsme zřídili právě tu poradenskou linku pomoci, kde je spousta kontaktů taky uvedená pro ty klienty, takže stačí se odkázat na tu stránku, podívat a studenti se můžou i žáci, i učitelé podívat na nějaké kontakty, co potřebují. To znamená, i na vašich webových stránkách jsou schopni se prokliknout a dostat se k nějakým těmto otázkám, které už byly zodpovězeny třeba v písemné formě na nějaký dotaz, ale jsou určitě věci, které se těžko přes právě písemnou formu nějak zprostředkovaně řeší. A to je ta otázka, na kterou jsem narazil předtím, protože situace, kdy někomu umře někdo blízký, střetne se smrtí v podstatě tak, jak třeba v tom lidském životě se ještě jako mladý člověk nestřetnul, tak je bezesporu složitá a možná ještě složitější je v té současné době, kdy ta duševní nepohoda tomu nepřidává, aby se s tím člověk snáz vypořádal. Jak mluvit s těmito dětmi, jak mluvit vlastně s dětmi o smrti někoho, když vím, že to neproběhne tak přirozeným vývojem nebo tak přirozeně, jako kdyby museli jít ráno do školy, museli se třeba na něco soustředit, šli na kroužek, mohli se trošku odreagovat. Co platí na takové děti? Určitě sdílení. Sdílení i toho smutku, sdílení vzpomínek. Dítě si potřebuje ty emoce ze sebe vylít, vysvětlit, prostě vyplakat se. A to prostředí třeba u nás té poradně si myslím, že je adekvátní. Vždycky tam je někdo, kdo má prostor v rámci té krizové intervence na takové dítě, aby třeba i s rodičem přišlo. My ho vyslechneme, hledáme nějaké ty mechanismy, protože u každé dítě si to kompenzuje trošičku jinak. Někdo pláčem, někdo vztekem, někdo to v sobě tutlá a nechce o tom mluvit, ale snažíme se to s nimi rozebrat různými technikami tak, aby ty emoce z toho dítěte vyšly z toho těla, aby jsme to dítě rozpovídali. Hledali vzpomínky, spíš to hledat pozitivně, hledat ty hezké vzpomínky třeba na tu babičku, na toho dědečka, na ty rodiče, umět s ním pracovat, sdílet tu bolest s nimi, jo, protože to sdílení je strašně důležité, že to dítě v tom není samo. Že prostě je normální, že dítě se nám rozpláče z nějakého takového důvodu, v žádném případě to neupozorňovat a neříct, ježišmane, ty jsi kluk, co tady brečíš. Jo. Protože někteří jako rodiče se snaží takovýmhle způsobem hodit, já nechci říct do autu, ale jo, tohle prostě chlapi nebrečí. Já si myslím, že i chlapi pláčou, protože chlapi mají emoce a je to v naprosto pořádku. Takže rozhodně to sezení není na jedno sezení, je tam potřeba udělat třeba i to dítě odkážeme do nějaké další péče, ale rozhodně se tím my teď věnujeme. Já možná na tohle to ještě navážu, co se týče třeba, jak jste říkal, že jste schopní dělat v rámci poradny nebo v rámci pomoci středoškolákům, když oni stále hledají tu střední školu. Vy jste říkala, skupinově děláte nějaké zařazení, potom to konzultujete ve formátu teda jeden s jedním. Je třeba tahle ta možnost, a já bych byl nerad, abych teďka vyzýval někoho, aby vás nějak v podstatě zahltil i třeba těmito problémy, protože skutečně jsou jakoby velice časté. Je u vás prostor třeba i osobně se setkat potom s lidmi, s mladými lidmi, se studenty, dětmi, které to skutečně jakoby nezvládají s rodinou, nezvládají s tím nejbližším okolím, aby i o téhle té věci jste se s nimi mohli bavit? Určitě ten prostor je, rozhodně nejsme zahlceni jako v letech minulých,
že bychom měli tříměsíční čekací lhůty. Každý z nás té poradně a nás, my jsme velikánská poradna, nás je tam 50 odborných pracovníků, takže nebo 47, abych řekla přesné číslo, tak se vždycky snažíme aspoň jeden den každý mít takový prostor, a my tomu říkáme, jakoby pohotovost pro takovéhle děti, kdyby náhodou krize, přišlo někdo s takovýhle krizovou intervencí, aby jsme mohli jí poskytnout. Jo, takže třeba já v tuto chvíli mám prostor i třeba příští týden pro nějaké konzultace. Snažíme se jim vyhovět. Samozřejmě ne vždycky to jde u všech, protože probíhají teďka vyšetření odkladu školní docházky, ale vždycky tam někdo je, kdo se snaží nějakým způsobem pomoct. I když by třeba někdo chtěl, třeba i online formou, dá se nad tím domluvit přes Skype, přes nějaké aplikace, jo, nebo jenom někdy opravdu stačí jenom telefonická intervence, že to dítě uslyší jiný hlas a takovou tu radu, poradu rychlou a pak se domluvíme na nějaké individuální další péči. Je tohleto určitě situace velice složitá. Já tady vidím už na chatu i nějaký dotaz, co je vůbec nejčastější problém, se kterým se na vás obrací. Jste mi ty problémy víceméně popsala, ty otázky jste zmínila. Je to třeba právě tahle ta záležitost? Je to to, že v kombinaci s nějakým úmrtím blízkým se projeví třeba ještě více nějaký problém, nějaká úzkost, deprese, něco třeba, co už začalo v minulosti a díky takovému traumatu to vygraduje do nějakého stavu, který skutečně si žádá, abyste poskytli svoji nějakou poradu, radu. Vyskytují se i takové případy, které jsou třeba, já tomu řeknu, odložené případy, které už byly třeba v minulosti, ale tuto chvíli, touhletou těžkou situací z toho podvědomí vyklubaly na povrch a ty děti to řeší teďka. Jo, takže těch případů je spousta, ono jmenovat všechny, to bychom tady seděli asi do zítra, ale opravdu je spousta dětí, které dneska nějaké takové ty úzkostlivé stavy, spuštěné právě tímhletím stavem z minula, tak je teďka prožívají. Jsou v souvislosti právě s tou sociální izolací. Neřekla bych to, že by je to bylo v souvislosti tolik s nějakými výukovými věcmi, jako úkoly z matematiky, češtiny a podobně, ale spíše to té sociální izolaci, že na ty děti už je to strašně dlouho, že nemůžou si jít, oni můžou jít na procházku samozřejmě, jeden s jedním nebo malinká skupinka. Už tak je to porušování nějakých pravidel, ale ty děti potřebují zažít lásku, potřebují rozchody, potřebují zažít soutěžení, které v té škole zažívali, prohry, výhry, takový ten běžný život, co jsme zažívali ještě v únoru loňského roku. Jo, a ty děti jsou bohužel od toho osamocené a jsou ne všichni rodiče, i ty děti nechtějí třeba zatěžovat ty rodiče svými starostmi. Já apeluji i na rodiče, bavte se s těmi dětmi, poslouchejte je. I když nám třeba rodičům přijdou některé ty otázky těch dětí jako banality, že to nejsou, jsou to problémy našich dětí. A pokud se ty problémy v ní budou kumulovat, bude to do budoucna pro ně daleko horší. Vždycky je potřeba s tím dítětem mluvit adekvátně vůči jejímu věku. I tomu malému prvňáčkovi, druháčkovi se adekvátně dá vysvětlit, že babička dneska za babičkou nemůžeme, protože bydlí v jiném okrese. I když nás to dospělí strašně štve, mrzí nás to, ale vysvětlit to adekvátně těm dětem, proč to teďka nejde, ale věřit v to, že to brzo půjde a že se ta situace samozřejmě zlepší. Neřeknu, že to je jednoduchá situace, není. Já mám dvě dospělé děti a i těm dospělým dětem se to velmi obtížně vysvětluje, proč nemůžou jít na rande a podobně. Jste zmínila ten rozměr, který se netýká zase tak toho penza učiva, které děti jsou schopné postřehnout v rámci této situace. My jsme na to vlastně narazili už při té konferenci 24. ledna, že ten rozměr, který byl třeba akcentovaný dříve a to, že děti si toho neodnesou tolik, tak teďka spíše možná se upozaďuje oproti tomu právě, o čem vy jste mluvila, že tím, jak se ta doba prodlužuje a ten stav trvá čím dál více, tak se projevují tyhle ty psychické problémy. Ale chci se zeptat, protože tady padá dotaz na učiliště, padá dotaz na to, že vlastně i studenti nejsou schopní třeba střebat tu praktickou výuku. Možná jsou jako nějaké výjimečné chvíle, kdy se praktická výuka dala dělat, ale je velice okleštěná. Pramení třeba i ty problémy z toho, že by děti měly obavu, že nenajdou uplatnění, že
i na té střední škole, byť prostě mají tyto problémy, takže by si uvědomovali, že díky tomu, že dostanou jiné vzdělání, jiný servis, tak budou pokulhávat vůči těm jiným a zkrátka třeba při té manuální práci se to možná nedá úplně dohnat, když člověk nedostane ten správný základ. To samé i u teorie je asi to tak bude. Já jsem jeden z těch lidí, který tvrdí, že je nejvíc postižený tuto chvíli, nebo já vidím nejvíc postižené žáky učebních oborů, protože to studium je vázáno na tu praktickou část a prostě zedník tu zeď nepostaví, nenaučí se jí stavit doma. Kadeřnice nebude mít 10 hlav k dispozici, které bude se moc jako online naučit stříhat. Tam samozřejmě, když se v poslední době bavíme i o nějakých plošných opakováních ročníků, tak si myslím, že jako plošně to nelze nikdy uskutečnit, protože je to z personálních i prostorových důvodů a samozřejmě ekonomických důvodů to není možné, ale kde bych to já viděla, jako reálně jsou právě ty učební obory. Chtít po dětech a chtít po učitelích a mistrech odborných výcviků, aby neměli prázdniny, jeli celé prázdniny jenom tu praktickou část, mi taky přijde jako nezodpovědné vůči, protože si potřebují všichni nějakým způsobem odpočinout. Ale vím o některých učebních nebo středních odborných učilištích, kde taky se mistři rozhodli. Je to takový trošku na hraně, ale snaží se prostě těm dětem v rámci těch konzultací jeden na jednoho, třeba jednou týdně 4 hodiny se v rámci toho odborného výcviku snaží poskytnout nějaké informace. Za mě by bylo asi nejadekvátnější v tuto chvíli jet samou teorii a v momentě, až se ty děti vrátí do škol, tak je primárně postavit před tu praktickou část, aby se to všechno měli čas dohnat. Ale od toho jsou samozřejmě úředníci na ministerstvu školství, jak se k tomu postaví, takže uvidíme, s jakou variantou přijdou, ale já vidím učební obory a střední školy, tam, kde je praxe, na to vázaná, jsou to zdravotní školy, pedagogické školy, technické školy, chemické. Nikdo z nás nemá laboratoře chemické doma, aby ty pokusy třeba mohl dělat, nebo školy s výpočetní technikou, to jsou počítače a programy za 100 000, vlastně nikdo doma nemá. Takže tam to potom opravdu hodně nastavit tak, aby ty děti měly víc té praktické než té teoretické části. A je pravda, že se na nás začínají obracet právě s těmito dotazy děti učebních oborů. Já možná teďka udělám takovou vsuvku, protože tu máme už několik připojených, tak pokud byste chtěli položit dotaz, můžete se pokusit připojit s kamerou, nějak takhle třeba zvednout ruku, nebo dát reakci, to znamená zvednutou ruku, pokud Zoom znáte, tak já bych se postupně dostal i nějakému vašemu vyvolávání, tak jak jsme tu možnost avizovali, ale ještě bych možná zůstal u toho, co jste zmínila, když jste říkala, že takové jakési konzultace mohou být na hraně, co se týče toho, co třeba je dnes dovolené, není dovolené. Vím, že co se týče ekonomiky, spoustu lidí je schopno fungovat v šedé ekonomice, dělají melouchy, nepřiznávají to. Existuje i nějaká šedá školní výuka, že by někdo zkrátka tajně se chodil učit prostě z jakéhokoliv důvodu, nějaké doučování, vy byste třeba věděla, že opravdu ten zájem je tady takový a narážím na to, že možná studenti právě těch praktických oborů, když nemají praxi, mohli by si začít předčasně hledat práci a tu praxi si vlastně dělat, když jako zedník prostě dříve, než vystuduje, tak začne pracovat, protože přeci jenom zedničení a další profese zakázané nejsou, dále probíhají, tam se ti lidé potkávají, jenom ve škole teda se ti lidi potkávat nemůžou. Tak co třeba tohle? Nevím, že by plošně něco takového fungovalo, že by měli samozřejmě asi něco, někam děti mohou docházet, ale je potřeba si uvědomit, že mají školu, že taky se tam musí přihlásit, takže jestli si někdo bude na brigádu postavit nějaké dostavební firmě dům, tak bude mít zase absenci ve škole. Ale vím, že fungují vlastně ty konzultace ve školách, takže ty děti mohou, nikde není psaný, že nemůžou dojít do školy, ale může tam jenom jeden, takže vím v školách, že tam mají právě rozvrhy udělané, že ty děti chodí na konzultaci jeden na jeden, a když potřebuje něco i z té technické stránky vysvětlit, tak to právě dělají ty mistři, anebo odborní učitele odborných výcviků, nebo na těch středních školách s maturitou učitele těch odborných předmětů. Jo. Ale
Samozřejmě může to vést u spousty dětí i ta distanční výuka, jak jste říkala, k předčasnému i opuštění školy. A zatím takové informace nemáme, spíš je to o nějakém přerušení, že ty děti z nějakých důvodů školu přeruší a uvidí se třeba od září, jestli třeba z ročník nezopakují zcela úmyslně. Ale v tuto chvíli je předčasné něco o něčem takovém mluvit, protože to nemám podloženo ani ze škol, nemáme takové informace. Ani tak jsem to úplně nemyslel, že by v nějaké velké míře děti školu opouštěly, ale mám vlastní zkušenost s tím, že distanční výuka na některých středních školách, konkrétně třeba na pedagogické škole, probíhá tak, že někdy jsou 2 hodiny za den, někdy není dokonce žádná, někdy jsou 3. Ten prostor proto třeba si vedle toho hledat nějakou výpomoc a teď třeba v oblasti pedagogické ta možnost žádná není, ale řekněme, že v nějaké fázi člověk mohl naskočit jako asistent, tam to asi nejde tak snadno naskočit do toho pracovního procesu, ale kuchař možná, když někde chybí, jsou okýnka, nejsou schopní sehnat kuchaře, možná, že v tomto směru, než že by absolvoval praxi ve škole, tak prostě ty jeho ruce se rozvážou a šel by si to vyzkoušet někam do restaurace. Tohle to se děje? Já nemám tyhle informace, jako k nám se dostávají žáci spíš takový, kteří s tím chtějí pracovat a jako my se s tím poradně nesetkáváme, ale věřím tomu, že někteří žáci samozřejmě takovýmhle způsobem můžou fungovat, na to by asi odpověděl ředitelé škol nebo ti učitelé těch daných škol, který mají ve svých kompetenci. K nám tyto děti nedochází. Mám tady dotaz od Martina. Zkusím ho položit přesně tak, jak je daný. Snad si s ním poradíte lépe. Já úplně přesně nevím, jak je to myšleno, ale Martin se ptá, jak řešit neprávem odsouhlasené komisionální zkoušky z prvního pololetí distanční výuky. Odvolat se. Tam je nějaký termín, myslím, že to je týden od vydání těch známek, podat odvolání na zřizovatele, na ředitele školy a rovnou na zřizovatele, což třeba v Praze je magistrát hlavního města Prahy. To jiná cesta není. A nebo přeskouší ještě komisionální další přeskoušení před Českou školní inspekci. Další dotaz je od Karla. Karel se ptá, jestli by se neměla podporovat i více manuální práce u dětí, třeba výsadba stromů nebo něco, co by v tuhletu chvíli mohlo zafungovat. Nevím, jak to Karla napadlo. Kdyby Karel mohl a uměl to, tak se může připojit, případně nějak ten dotaz víc specifikovat, ale jestli byste na to nějak dokázala odpovědět? Tak zdá se, že ten dotaz byl zapeklitý a vyřadil opět připojení s paní Jarolímkovou, takže Karel asi řekl nějakou speciální formuli, která nám přerušila to naše spojení. V tom případě máme 18 hodin 36 minut. Já bych si v mezičase dovolil vás pozvat, pokud nás posloucháte. Máme pravidelně každý čtvrtek svobodnou poradnu a pokaždé se věnujeme nějakému jinému tématu, které v současnosti trápí nejenom naše sledující, ale obecně celou společnost. Takže příští týden s mužem z finančáku můžete probírat podávání kompenzací. A paní Jarolínkovou už tady vidím. Já se omlouvám, mě to nějak dneska vypadává, nevím, co se děje. Asi jsem vyslovil nějakou zaklínací formuli, která přerušila naše spojení. Tak jestli jste slyšela tu otázku, týkající se sázení stromu, tak pokusím se zeptat znovu, máte na to nějakou odpověď? Tak možná vyslovím sázení stromu a vždycky to blbě zafunguje, protože paní Jarolímková se nám opět ztratila, vidíme tam spíše šedo, takže sázení stromu už nebudu říkat, budu používat nějaký jiný název. Rýpání, vyhlubování jamek na hození semínka nebo sazenice.
Teď mi to opravdu, tak můžeme zopakovat rychle otázku, jestli můžu poprosit. Jo, co se týče toho sázení stromu, jestli to budete podporovat, jestli to může mít nějaký dobrý vliv na ty děti, protože Karel se ptá, nevím, jestli třeba by děti mohly místo nějaké klasické praxe se věnovat něčemu venku, že tam třeba není takové riziko, nevím, co ho to napadlo, tak tento dotaz. Myslím, že to zrovna nepadá na toto fórum. Je to otázka samozřejmě rodičů a školy, jakým způsobem, ale pokud se děti nemůžou ani běžně cestovat a běžně se někam dostat, tak si myslím, že to je zcela bezpředmětná úvaha v tuto chvíli. Jo, ale je to otázka samozřejmě asi víc na školu a na rodiče, jestli by s tím vůbec souhlasili, jestli to jako je v kompetenci vůbec ředitele školy v tuhle chvíli nebo těch odborných mistrů v tuto chvíli řešit. Ale určitě to nespadá na půdu jako pedagogicko-psychologického poradenství. Na to já možná navážu. Je třeba zásadní problém to, že děti dnes nemusí chodit do školy, to znamená, nemusí v podstatě ani vycházet z domu, nechodí na kroužky, a možná ten kontakt s tím čerstvým vzduchem jim může scházet, a to i vzhledem k tomu, že spoustu rodičů se snaží věnovat studentům, mají třeba více dětí, doučují je, co nejsou schopni pochytit v rámci školy, tím pádem není ani čas je třeba úplně tak brát do přírody. Je to velký problém, dá se to vůbec nějak nahradit, anebo spíš rada je taková, pokusit se s těmi dětmi chodit alespoň trošku ven? Je to velmi těžký a já sama jako vidím u svých dospělých dětí, jak je to pro ně strašně omezující dojít ven a jako 20-leté, 18-leté dítě samo se procházet po městě, vesnice se mu nechce samozřejmě. Nějaké velké skupinky taky nemohou mít, ale určitě, co se dá, tak se dá jít se proběhnout. Určitě ten pohyb na čerstvém vzduchu těm dětem strašně moc pomůže ve smyslu. Taková půlhodinka procházky nikomu neuškodí. I když s rouškou, tak. Jenom 40 minut dělali jenom matematiku, bez toho aniž bychom jenom poslouchali, neprocvičili psí příklad. Takže já jsem zastánce toho určitě ty děti pustit na chviličku, domluvit se třeba se sousedem, jestli mají stejně staré dítě, aby ty děti šly na kolo, teď to začíná být hezký počasí, takže proč toho nevyužít, proto aby ty děti šly aspoň na vzduch a přišly na jiné myšlenky a určitě, když se ten mozek ukysličí a bude se jim daleko líp učit, než kdyby byly zavřený celý den doma, jenom koukali do počítače nebo na televizi. Obecně určitě bylo narušeno spoustu rituálů, režim. Je to teda nejenom o tom, jestli se člověk dostane během týdne, dne, možná 14 dnů, určitě jsou i tací, kteří zvládnou 14 dnů nevyjít z baráku, jestli se dostane ven, ale je to možná i o tom typickém, že to dítě musí, když vyráží do školy, obléct se, trošičku myslí i na to, jakým způsobem se o sebe stará, najednou ta motivace tam není, možná třeba i pro lidi v tom pubertálním věku to třeba je víceméně to, co řešili nejvíce, jak teda budou působit na ty svoje spolužáky. A najednou toto odpadlo, se spolužáky se nevidí, vypnou si kameru na notebooku. A je třeba i tohleto možná věc, která by byla schopná těm dětem, které řešili svůj vzhled, měli z toho špatné pocity, že třeba by jim to i pomohlo, že to najednou nemusí řešit, ale spíš možná k těm rituálům, jak moc to těm dětem chybí. Jiná situace samozřejmě byla na jaře, když ta distanční výuka začínala, tak děti využívaly té možnosti, že vstali za 5 minut 8, když měli od 8 školu, seděli v pyžamu, paní učitelky se s nimi o tom povídaly, ale ta doba už uplynula, takový toho nadšení z toho a ty děti už se dneska těší. A já to pozoruju zase u těch svých dětí, že už se třeba i hezky oblíknou i do té školy, že se dcera namaluje, jo, veme si hezký tričko, nesedí v tom pyžamu a vlastně už se pomaličku vrací do těch rituálů, těch, kterých vlastně, těch stylů učení, nebo
je dobrý, aby ty rodiče trošičku těch menších dětí se snažili opravdu, aby to dítě stalo v nějakou hodinu, protože my očekáváme velký problém u těch dětí, až se opravdu budou vracet do škol na tu prezenční výuku, že ten přechod bude pro ně enormně těžký, že najednou budou stávat zase o 2 hodiny dřív, budou muset MHD dojet do té školy. Jo, když se tomu, ty děti se za rok odvykly právě nejvíc s těmhle těm rituálům a tam já se obávám, že tam je zapotřebí teďka součinnost jak paní učitelky, aby řekla, helece, dneska už jako dneska nebudeme sedět v pyžámku, pejsek bude za dveře, protože dneska paní učitelky přesně ví, jak vypadají pokojíčky, jak vypadají mladší sourozenci, jestli máme pejska, jestli máme kočičku a podobně. Protože ty děti se samozřejmě tím všichni chlubí, je to narušení té hodiny, ale je to, říkám, v kooperaci toho učitele i s těmi rodiči domluvit se, že se budeme postupně učit vracet do toho normálního světa, aspoň tím, že se oblíkneme, umyjeme se zuby, nasnídáme se dávno předtím, než ta hodina nastane, protože co se bavím s paní učitelkama třeba z prvního stupně, tak první hodiny vypadají tak, Pepíčku, zapni si monitor, už mi nesnídej, čaj si vypít do teďka a podobně. Jo. Takže tam je o tom domluvit se i v rámci té rodiny i s paní učitelkou o tom, že to rodiče, pokud mohou, tak to nějakým způsobem budou korigovat, aby ty děti si na ten režim normálního školního roku zase navykly. Když jsme u toho režimu, já vlastně tady ještě přečtu otázku od Markéty. Působí na děti negativně to, že nemohou sportovat a stěžují si třeba ve vaší poradně, že díky tomu i ztrácí kondici? Dotaz možná na to, jestli i souvisí to možná i s tím vzhledem, že přece jenom pokud někdo byl zvyklý dennodenně sportovat, mít nějaký příjem potravy, ale potom to vyběhat a teď je to všechno jinak, jestli z toho má taky třeba psychické problémy, uvědomuje si to? Takový dětí máme taky pár, kteří se na nás obraceli a najednou zjistili, že najednou třeba přibrali hodně, hodně to řeší holky právě kolem toho 13 až třeba 18 let. Že prostě, ale jsme v kontaktu třeba i s dětskými obezitologi, že s nimi dost často spolupracujeme. Ono je to všechno, ta psychosomatika je takhle hezky provázané, takže ta spolupráce tam je velmi důležitá a i ty dětský obezitologové mají teďka narvané ty svoje ordinace, protože ty děti přestaly vlastně, neřeknu od jara, protože to se ještě nějakým způsobem mohly proběhnout v tom létě taky, ale od toho podzimu, od toho října přestaly úplně sportovat a nejvíc jsou tím zatížení takový ty vrcholoví sportovci, ty děti, které dělají ten sport aktivně. No, protože najednou to tělo bylo zvyklé na nějaký režim sportovní, na nějakou zátěž a najednou z toho úplně odpadlo. Takže oni můžou se posilovat doma, můžou si nějaký cvičení jogu dělat, ale je to omezený zase v tom pokojíčku nebo v tom bytě, v kterém bydlí. A když v bytě 2+1, 3+1 bydlí celá rodina a ještě tam by dítě mělo to cvičit, je to velmi nepříjemné pro všechny, je to omezující. Takže zaznamenáváme i tyhle ty věci a vzhledem i k tomu třeba, nebo v souvislosti s tím, právě třeba zvýšené poruchy příjmu potravy u dětí. A bohužel to nejsou už jenom holčičky, máme i případy chlapců, jo, kteří najednou prostě z toho extrému, jdou z extrému do extrému, protože třeba přibrali nějaké to kilo, ale začali si to i vzhledem nějakým sociálním sítím a podobně, informací, které mají přes internet, takže začali drasticky hubnout, ať je to jako ve formě bulimie, anorexie, primárně jako víc zaznamenáváme poruchy příjmu potravy ve formě bulimie, kde se ty děti najednou přejí, protože rychle na sebe něco nahážují jim špatně a prostě pak je to začarovaný prostě kruh jedno s druhým. Takže i tohleto se na nás obrací, samozřejmě my nejsme pracoviště, který by primárně řešilo tyhle ty obtíže, ale zase dáme kontakty, zprostředkujeme odborníky, kteří se s tímto zabývají a ty děti nenecháme a rodiče nenecháme na holičkách, ale takový ty základní rady od nás určitě dostanou. Pro ty, kteří nás sledují, je to určitě dobrá šance, že mohou hledat pomocnou ruku. Teď jenom těch věcí se nedá vždycky vyřešit 100%. Zajímavý bude i potom návrat do toho normálu. Nicméně, co se týče třeba právě těchto dětí, zmínila jste víceméně profesionální sportovci, byť teda na úrovni dětí. Tam vím, že si na to právě ti dospělí profesionálové velice stěžují.
že si vlastně uvědomují, že ti, co nedosáhli úplně té úrovně jejich, byť jsou na velice vysoké úrovni, ale není to ta skutečně profesionální soutěž typu první fotbalová, první hokejová liga, tak najednou ze dne na den, přestože měli 5 tréninků týdně, tak najednou mají nula. A těžko potom mohou očekávat třeba, že by se to mohlo rozběhnout hned, jakmile ta doba skončí zase do toho původního režimu. Co se týče třeba těchto, ať už mimoškolních aktivit, anebo školy, jaký očekáváte, že by byl ideální průběh při tom návratu do školy? Dejme tomu, že budem předpokládat, že v dubnu po Velikonocích 6. dubna úterý by se třeba mohlo jít do školy, mohly by děti začít docházet na nějaké sportovní aktivity, tak jak jinak by měl být ten režim nastavený, aby to než... Určitě já jsem s velkým zastáncem těch mimoškolních aktivit pro děti, ale zase v omezeném smyslu tak, aby jako ty děti nebyly těmi mimoškolními aktivitami zase přehlcené až moc. Že ten sport jim dá úplně jiný rozměry potom pro tu výuku, pro to nasměrování jako takové a myslím si, že jim může po té psychické strašně moc pomoct. Nemusí to být vrcholoví sportovci ve smyslu dvoufázových tréninků každý den, ale určitě vzít si kolo, jít si zaběhat, takový ty aktivity, na které jsou běžně byli zvyklí, bude jaro nebo jej, kde se jí dát na brusle, to takové ty základní věci a určitě vrátit se postupně i k těm sportovním aktivitám a primárně ty, které budou venku, si myslím, že budou cvičnách a podobně. No, tak se omlouváme, pravděpodobně došlo k nějakému výpadku zvuku. Libore, jestli můžu poprosit, podívej se, jestli máš portu, baterie zaplý, nebo jestli zaplý port, nebo jestli si to nevyp. Nejseš vůbec slyšet. Tak snad bych teď měl být slyšet. Je to v pořádku, díky. Děkuju, chyba byla tentokrát na mojí straně, že jste mě slyšela. Tak, teď jsem se já vylekala úplně, takže můžeme. Ještě můžu ještě jednou otázku? Ano, chtěl jsem se zeptat, ta záležitost, kterou jsme teď probrali spíše ze strany sportovců, spíše ze strany návratu do těch mimoškolních aktivit, tak když se na to podíváme pohledem učitelů, učitelé po otevření škol měli takový pocit, musíme to honem rychle dohnat, možná nás brzy zase zavřou, to znamená, o to více budeme tlačit na množství probrané látky během škol, během těch hodin, tím pádem se možná nedařilo zase ty informace předat v takové kvalitě,
A proto bych se chtěl zeptat, jaký třeba vy byste považovala ideální ten návrat do toho normálu, i co se týče té výuky, dejme tomu 8., 7., 5. třída, neúplně drobné děti, neúplně středoškoláci, ale takový průměr z těch, o kterých se bavíme. Ten problém budou mít všichni žáci, ať jsou to první stupeň, druhý stupeň, ať jsou to středoškoláci, a my jsme si toho velmi dobře vědomi, protože jsme měli strašně moc právě dětí při přechodu z té distanční výuky na tu prezenční na začátku toho prosince. To byl enormní boom, který prostě ty linky naše byly zahlcený a ty děti se začaly hroutit z přehršle těch úkolů, že nevěděli, co všechno, že měli 5-6 písemek, zkoušení, ty učitelé jako kdyby se zbláznili úplně všichni. A my v tuto chvíli, teď budu mluvit za naší poradnu, protože probíhají různá online setkávání s výchovnými poradci, z metodiky prevence, s učiteli podobně. A máme zpracováváme a z velké části díky svým úžasným kolegyním v poradně, máme zpracovaný materiál pro návrat dětí do škol. Já jsem hodně příznivcem toho, určitě dát jim minimálně týden na to, aby se ty děti vypovídaly, aby sdělili své pocity, co za ten rok vlastně zažili, nebo co se všechno v nich událo. A neskoušet, prostě ta látka se dobere. Brát, zaměřit to na tu osobnost toho dítěte, nechat ho vypovídat, nechat je prostě žít se s tím kolektivem. Vím, že spousta školských odborů, třeba tady na Praze 6, plánují výjezdy na jaro, pokud to půjde, za jakýkoliv podmínek, nebo za bezpečnostních podmínek těch dětí, i za cenu nějakých testování, je prostě musí se tohleto všechno organizačně zorganizovat, zpracovat všechny ty podklady tak, aby se pracovalo spíš na tvorbě těch kolektivů a na zdravém návratu těch dětí do škol. Protože není normální, aby děti byly do školy a psali písemky, byly hned zkoušený. Ne každý dítě k té distanční výuce přistupuje zodpovědně, nemůže ani, protože ty rodiče nemají některý jakoby šanci se s těmi dětmi učit, nemají takové technické vybavení, tak je určitě týden brát takový těch osobnostních vyrovnání, druhý týden třeba kontrolovat, co umí, co neumí, až potom začít nějakým způsobem jet látku dál. Bude to minimálně 2 až 3 týdny trvat a budu velkým podporovatelem toho, aby to takovýmhle způsobem fungovalo. Myslíte, že to bude trvat třeba ještě o něco déle, než když se děti vrací z letních prázdnin, kde přeci jenom kromě toho, že nechodí do školy, tak i mají, řekl bych, větší volnost, jezdí na tábory, možná, tak já jako vedoucí na táboře jsem zaznamenal, že v červenci jsou děti méně zlobivé než v srpnu, protože už je to dlouhá doba, co neměli žádný režim a tím pádem potom třeba v tom srpnu i na tom táboře, natož třeba potom ve škole, je složité udržet nějakou pozornost. Myslíte, že to bude srovnatelné nebo dokonce ještě horší, než když se vrací v září do školy? Já si myslím, že to může být srovnatelné, možná v některých případech i horší, jenom vzhledem k té sociální izolaci. Jo? Protože když děti mají prázdniny, tak jsou v kontaktu se svými kamarády, mají nějaké zážitky podobně. Teďka ty děti jsou zavřené doma, můžou maximálně s rodičima na procházku nebo jít se vyběhat se svými pár svými kamarády, ale bude strašně záležet na paní učitelce, jakým způsobem, nebo na učitelích, jakým způsobem oni k tomu budou přistupovat. Já si myslím, že ty děti jsou adaptabilní velmi dobře, že by mohlo těch 14 dní stačit pro to, aby se zadaptovali, ale zase máme tam děti s nějakými speciálně vzdělávacími potřebami, které budou potřebovat delší čas, takže budu hodně apelovat na to, aby učitelé byli hodně benevolentní k těm dětem a snažili se je pochopit a pracovat i s nimi, protože zažili věci, které my jsme v jejich věku naštěstí nezažili a budou potřebovat naši podporu těch dospělých vyrovnaných jedinců. Zeptám se teďka na další dotaz od našeho čtenáře. Ptá se Roman, na co by se měly zaměřit děti, pokud chtějí jít na lepší střední školu a v tuhle tu chvíli tedy nemají klasickou výuku. Tak možná dotaz, těžko předpokládat, v jakém stavu v té konkrétní škole je výuka konkrétního předmětu. Nicméně z toho, co vy takto slyšíte, v čem by třeba mohl být ten největší problém v rámci té distanční výuky? Jsou to jazyky nebo je to nějaký jiný předmět, kde se vyžaduje velice ta komunikace studenta s učitelem?
Já si myslím, že primárně dneska jako záleží samozřejmě na jaký typ té základní školy to dítě chodí, jak je ta škola vybavená, jak tomu přistupuje vedení té školy, jaký mají nakoupený programy pro ty děti. Je to samozřejmě i o vůli toho dítěte, jestli se chce učit nějakým novým věcem nebo ne. Letos vlastně k těm přijímačkám ty děti budou na tom skoro všichni stejně, protože přišli všichni o ten rok. Ale rozhodně jim to nezávidím, protože ta situace bude o to horší. Taky spousta středních škol letos přistoupila třeba jenom, nebo mají možnost si udělat svoje přijímačky, ne Cermatovský. Některé střední školy budou dělat jenom pohovory. I samozřejmě ty rozdíly tam budou markantní, protože není jednička jako jednička na každé škole. Takže určitě podporovat ty děti v četbě nějaké literatury, v nějakých kvízů, co můžou se naučit někde mimo rámec té školy. Určitě, co se týče jazyků, vím, co pomohlo třeba mojí 18-leté dceři ve věku 11-12 let, že si pouštěla filmy a pouštěla si je v angličtině třeba napřed s českými titulky, pak s anglickými, nakonec bez titulku. A takhle se krásně procvičila v té angličtině, která ji hrozně moc baví a jde. Takže je spousta výukových programů, které jsou. Určitě se rodiče podívají i na stránky www.spoludoma.cz, což je projekt poradny pro Prahu 10 a magistrátu hlavního města Prahy, kde je spousta odkazů. Máme teda některé odkazy i na našich stránkách www.pppraha.cz i výukových odkazů, kde se dají tyhle ty věci nějakým způsobem docvičit nebo dovybrat a podobně. Já pevně doufám, že příští rok už ta situace bude o to lepší, ale výběr střední školy, Praha má jednu velkou výhodu, že ten výběr je opravdu markantní těch středních škol, ale zase ty přijímačky jsou jednotné a v tuto chvíli je těžko říct, na co to dítě má. Určitě bych apelovala na to přihlásit se i do té poradny, třeba na konci 8. třídy, na začátku 9. třídy, nechat si udělat ty testy k volbě povolání a zjistit, jaké vlastně nabídky, jaká nabídka těch škol různě je. Říct, že jedno gymnázium lepší než druhé, máme každé jiné zkušenosti, i osobní, i pracovní, takže je to všechno, i to, co se líbí mně, se nemusí zase líbit někomu jinému, třeba jo, mám dvě děti, každá chodí na úplně jiný typ gymnázia, jedna chodila na gymnázium, které bylo moderní, úplně super, hyper vybavené, ta druhá chodí na takové gymnázium, hodně projektová je to škola, ale v centru Prahy ve staré budově a obě jsou prostě, byly nadšené na té své škole, která jsou a myslím si, že ta volba byla adekvátní jako jejich osobnosti třeba. No, takže nemůžu říct, že jako jak se přesně připravit, je spousta přípravných kurzů, bohužel letos online, ale já nejsem moc zastáncem toho, aby ty děti se drtily rok, dva před přijímačkama, aby se tam dostali, protože to selhání potom na té škole může nastat. Možná to, co jste zmínila, je to teda univerzální rada, pokud je nějaký takový pečlivý a starostlivý rodič, tak jako pan Roman, tak ideálně teda skontaktovat nějakou blízkou pedagogickou poradnu, případně tu vaší nějakým způsobem i třeba si prostudovat ten web, o kterém vy jste mluvila. A to už je v zásadě možná prostor pro jakési poslední slovo, to znamená spoludoma.cz, něco, co bychom skutečně mohli vypíchnout, tak aby to z této diskuze vyplynulo jako rada taková univerzální, jak tu současnou situaci zvládnout, to znamená režim, možnost chodit ven, nebo co je to skutečně, co by mohlo univerzálně přispět, byť třeba 5%, ne na míru, ale alespoň nějakou měrou k tomu, aby rodiče, děti tu současnou situaci zvládli a budem doufat, že brzy se vrátíme do normálu. Já se budu taky za všechny moc těšit, že se potkáme jak na půdě škol, budeme pracovat s těmi dětmi na nějakých jako strategiích toho učení, podporovat je v tom, protože ta nabídka je opravdu hodně široká. Jsme tady pro vás, všichni psychologové, speciální pedagogové, co to jenom půjde, budeme dělat všechno, aspoň za naši poradu to můžu slíbit, protože jsme rádi, že ty děti k nám mohou a můžeme jim nějakým způsobem jim pomoct, i třeba jenom telefonickou radou nebo osobně v rámci nějakých náprav, doučování a podobně, co je potřeba probrat s těmi dětmi. Děláme podporu i rodičům a v poslední době i učitelům, kteří to mají velmi těžké, protože i učitelé jsou jenom lidi, mají své rodiny, své starosti, tak je potřeba si tohleto
tohleto uvědomit a ty učitelé od nás dostávají taky jako cennou radu ve směru třeba těch supervizí, abychom jim podpořili v tom, aby pomáhali dál našim dětem. Tak já vám moc krát děkuju, že jste dneska byla hostem naší svobodné poradny. Je to každotýdenní pořad, co se týče psychologické poradny, nevěnované jenom dětem, ale i dospělým, protože i ty mají problémy v té současnosti, tak můžou všechny naše diváky pozvat na 22. dubna. No a příští týden, jak už jsem říkal, oblast finančnictví, oblast žádostí o podporu a tak dále. Každopádně já vám chci ještě jednou velice poděkovat, že jste byla naším vzácným hostem, no a snad se ta vaše slova dostanou k co největšímu množství rodičů a tu situaci všichni zvládneme. Mějte se krásně, nashledanou. Děkuju, nashledanou.